Dobrý den. Ahoj lidi, dneska s mým kamarádem půjdeme lyžovat. Tak jdem na to. Tak se předveď, kámo. Jedem. Díkat prvně. Takže my jedeme na lanovce a určitě jste si ho už toho hosta všimli. Ahoj, já jsem Edík. A teď pojedeme zase dolů. A pak zase nahoru. A pak zase nahoru. A pak zase dolů. A to je furt dokola, viď? Uvidíte pohled z toho tunelu. Vidíte ho? Stále to. Či my tam s Edíkem pojedeme, ne? Jo. Tak jo. Lidi, teďkom pojedeme doprava. Jo, teďkom pojedeme doprava a já to vezmu tam těma kopečkama. Tam těma trošku většíma, jako 3 ty kopečky. A to bez zvědavej, kámo. A já pojedu hned za ním. Já se na ty kopečky nejdu. Vedle mě. A uděláš jenom kopu. Počkej. Jenom, hele. Je to stejně, jakože zabrzdíš do zatáčky. Jo. Je to stejně. Akorát, že ty se jenom ještě otočíš. Jo. Takže mi to nepočíte. Jo. No, hele, takhle. Jedu pozadu. To je paráda, viď? No super! Super! Pecka! Šikulka, viď? Dáme tady taky takový skokánek, viď? Ještě jednou, ještě jednou. Lidi, už jsme tady na stezku kornami stromů a teďkon jdeme tady po tuto mostě a snad to bude dobrý. To je dobře. Já jsem
nespadnu do lávy. Tady je ti dole láva, takže ještě, že se tam nespadnu. Maximálně počet osob na síti 50. Lidi, koukejte, můžete udělat tuto. Tap. Jo, když mi tam něco sobě mohlo vypadnout. Takhle se to dělá. Bavujeme se. Lenka natočí jak v jazeru Edu. Jo. 3, 2, 1. A už tam zapad. Jsme už nahoře a tady už hodně fouká. Jsme úplně nahoře na té stezce. Tady prý, že se nemůže chodit, tak tam se nepojdeme. A ještě vám, ale tady dole jsou jako takový otvírátka a vy tam máte jako napsaný třeba v jakým roce, kolik je tady šroubů a tak. Jo? No, první, jo. Zkuste si tipnout do komentářů, v jakém roce tady tuto stezka byla otevřena. Zkuste si to tipnout. A také kolik je tady šroubů. To si taky zkuste tipnout. Takže a co jako tady je? To dělá zvuky. Když to zatočíš, tak ta šipka kam tu ukazuje, tak takovej dělá to zvuk, to zvíře. Aha. Takže ty tam směř na tu mouchu a ono to řekne zvuk mouchy. To tam jenom lítá. No. A tady máte holuba. Aničku, natáčíš. Jo. To ukončí. Tak jo. Tak uvidíme se asi zase někdy.